Uvítáme teda? Uvítáme, takže Dobře. vás vítáme. Tak my vás teda vítáme. Dalšího podcastu. U dalšího podcastu, kdy vám vyvrátíme teorii, že muži nemůžou dělat dvě věci, protože budeme dělat podcast a vlastně tři věci. Aikido a stříhání, takže... Yes. Takže buďte ve středu, protože vám řekneme kotel důležité věci. Důležité věci, zajímavé věci, budeme se tady bavit o nějakých zajímavých tématech. U toho budeme šmikat a dělat tady s Adama opět sexy playboye. Že jo? Což není těžké. Což není těžké. Takže, Ado, jenom se tě zeptám, jak budeme teda dneska stříhat, řekni mi, přibliž mi svoji představu a já ti splním své sny. Dane, prosím tě, jenom ještě potřebuju, abys mi podal shaver. To jsem zapomněl, moje chyba, omlouvám se všem fanouškům a tak. Díky. Tak. Hej, tak přál bych si nějaký basket. Baskatíček, jo? Vršek teda centimetr bývá. Centiáček, a jo, tady jo. od kůže fejdíček hodíme, pak nějakou aspoň rychlou úpravu vousku. Jo, a tam nejdeš zarostený někam na randíčko a tak, jo? Jo, přesně tak. Přesně. Dobře. Tak já se na to vrhnu a můžeme začít. A jak začínáš u takového basketu? Hele, u baskatu začínám vrškem vždycky a pak tam vkládám ten fade a myslím si, že spoustu holičů dělá právě chybu a nezačíná u všech střihů vrchem a začíná bokama. Pak se diví, že si to vědou jako moc vysoko, nebo naopak jim to nesedí, něco někde ušpiknou. Takže základ je začít vrškem u jakéhokoliv střihu, namodifikovat si to, tu délku a tu hustotu podle tvaru, jakým to budeš stříhat, ať se na jakýkoliv střih a ten fade tam jenom vložit. Spoustu lidí to stříhání na tom fadeu staví, ale myslím si, že prostě důležité je to, aby se ten vršek dokázal napojit na ty boky, aby to vypadalo hezky tvarově, a nestavit to jenom na tom, že umím fade a to mi každá lopata, takže důležité je overall, celý účes, napojení, tvar, hustota v určitých místech a pak je to teprve G-účes. A co vidíš, jaká je nejčastější chyba u lidí na ulici třeba, co mají na hlavě? Ty vado, no, jako asi navážu na tady toto, jako docela je zajímavé to, že jako ty fady se v poslední dobou jako docela zlepšují, si myslím. Celkově u té společnosti nebo celkově u toho, co vídám, ale prostě tvarově jako vídám chyby, víš, jako někdo prostě vystříhá moc vysoko vršek, nebo prostě dělá první boky a vystříhne ten fade moc vysoko, takže pak tady třeba chybí hustota, jo, takže myslím si, že ty fady se sami o sobě docela zlepšily, jo, protože už je milion tutoriálů na YouTube, Instagramu, TikToku a všech možných tady těch platformách no. Je to správným směrem. A je to, ano, přesně tak. Akorát prostě to napojení toho vršku na ty boky prostě. Jakým směrem myslíš, že se posouvá tady ta barbell culture vaše? Já si myslím, že právě lepším a lepším, protože se to dostává na tu veřejnost a baví se o tom lidi, je to zajímavé prostě, jo, kam se chodí stříhat toto. Prostě jde tam vidět ten rozdíl mezi lidma, kteří to fakt umí a mezi lidma buď, kteří v tom jako začínají, anebo prostě nejsou tak zkušení, nebo nejsou tak vystříhaní. A jde to tam jakoby poznat, jo? A myslím si, že je fajn, že se o tom právě mluví a že se vzdělávají lidi. Teďka zrovna byl celý můj tým v sobotu na Barberlogy na školení. Já jsem bohužel musel trošičku zachraňovat jako naši bilanci, ale já jsem se bez práci teda. Ale celý můj tým tam byl, jo? A vzdělávali se, učili se. A to je podle mě to důležité, posouvat se furt dopředu v tom a nemyslet si, že když umím stříhat prostě několik typů účesu, že už umím všechno, protože já, když jsem přijel na to školení, tak přijel jsem tam, že tam přijdu ukázat, jako, jak se umí stříhat, že? Jako, jak se stříhá správně. Byl jsi toho překvapený. Ale pak jsem zjistil, že jsem tam byl jako největší lopata, víš, takže tak. No a když jsme tady u toho, tak jaký byl tvůj první zážitek se stříháním, jakože co jsi poprvé ostříhal a proč jsi tam vůbec pokračoval? Ty vado, tak já teďka nevím úplně, jestli to bylo na škole, anebo ještě u mamky v kadeřnictví. Každopádně jedno z toho to určitě bylo a myslím si, že to bylo jakoby pruser. On to většinou bývá jako pruser. Prostě první den ve fitku je na hovno, první den v nové práci většinou bývá na hovno, jo? Nebo jako prostě s tím, že ty první dny jsou prostě vždycky těžké, jo? A nesmíš čekat, jo? Teďka jsme začali s kolegou běhat, tak taky jsem byl poprvé běhat a cítil jsem se na hovno prostě, jo? Protože jsem toho moc neuběhl, bolely mě nohy, jo? A prostě
jako chápeš, ten vývoj je takový, že většinou se nesmí nechat odradit jako tím, že jsi to třeba neostříhal dobře, ale jak se u toho cítil, jestli by se tam dokázal realizovat, jestli tě to baví prostě. Jo, takže to si myslím, že jsou ty hlavní věci právě, kterým by se měl řídit a nenechat se odradit tím, že ten první den prostě to stojí za hovno, anebo že jsi to neostříhal podle toho, jak chceš prostě, no, takže... Myslím, že hodně lidem se stává, že jako se jim něco nepodaří na poprvé a hnedka se na to vykašlou, že? Je to tak. Je to tak. Nesmí se nechat odradit ať už neúspěchem, a nebo prostě nějakým, někdo, že ti řekne, ty vole, víš co, hej, toto vypadá na piču, vole, nebo něco, tak nenechat se odradit vůbec okolím a tím a soustředit se na to, jak se u toho cítíš a jestli si dokážeš představit to dělat celý život. Já jsem si to dokázal představit, když moje prvotní motivace vůbec nebylo stříhání, začít stříhat, jo, ale každopádně prostě jsem se v tom našel, je v tom určitá kreativita a nějaká moje seberealizace a vím, že jsem v tom dobrý, takže mě baví to, že jako když jsi prostě v něčem dobrý, tak to prostě automaticky bude bavit víc, než prostě kdyby ti to nešlo, že? Takže když se v tom cítím dobře, teďka jak už prostě stříhám zajímavější účesy a více lidí a prostě toto všecko můžu zkoušet, spoustu lidí mi věří už postupem času, takže můžu zkoušet jako různé věci a to je super. Mě baví. Doporučil bys třeba někomu, kdo neví, co se životem, ať to vyzkouší prostě? Já určitě, je to super práce. Jo, v zimě si v teple, v létě si zase v chládku, takže jako za mě třeba takhle super, jo, poznáš fakt zajímavé lidi u toho stříháního a myslím si, že už ta práce si myslím, že dneska na tom hodnotovém žebříčku stoupá. Víš, jako dřív, kdybych řekl prostě kadeřník a toto, tak jako lidi jako mají předsudky vůči tomu a podobně a myslím si, že teďka už je to prostě o dost lepší. Že už nás ta společnost vnímá trošičku jinak líp. Určitě. A ví, že jsme potřeba a že prostě je tam fakt jako velký rozdíl. Jo, když fakt někdo se soustředí na ty pánské účesy a umí tě prostě ostříhat fakt dobře, jo, takže... Určitě. Takže jako... Já si myslím, že už je to takové, co se týče třeba platové hodnocení, spíš nadprůměrné, že? Já si myslím určitě, no, že, nebo aspoň tak je to u nás, jo, nevím, jak to dělají ostatní holiči, ale já v tomto nejsem lakomý a je pro mě hodně důležité, jelikož dělám se samýma kamarádama, tak je pro mě důležité, aby byli dobře zaplaceni a myslím si, že ať už by se zeptal kohokoliv od nás barberu, tak je dobře zaplacený, anebo se má dobře, takže jako určitě stojí to hodně na tom, aby byli lidi dobře zaplaceni a já jako, který v tom podnikám a prostě baví mě to, dělám to už delší dobu, tak já si myslím, že už jako, no, mám se fajn, abych to řekl takhle, takže kdyby to chtěl fakt někdo takhle zkusit a nevěděl co a jak, ale chtěl by si vydělat dobré peníze, jako tady je určitě cesta. Záleží, jakým směrem se vybereš. Já jsem se jakoby vydal trošku tou cestou i podnikání, ale můžeš být jako nejslavnější holič, jako holič sám o sobě, můžeš dělat někde v barberu, ale dát si cenovku 1300 za střih, jo, když budeš fakt dobrý a prostě nemusíš mít jako 2 barbery, 3 barbery pro to, abys vydělával kopu peněz, jo. Můžeš být dobrý edukátor, můžeš jako učit lidi stříhat, takže za to učení si můžeš brát peníze, jo? Takže fakt jako je několik těch směrů, kterým se můžeš vydat tady v tom barberingu a jenom na tobě, jaký směr zvolíš. A nebo prostě otevřeš barber a budeš pronajímat křesla, jo? Takže jako můžeš se vydat fakt několika cestami a já bych se chtěl vydat fakt jako, jak chci v tom oboru dělat strašně moc věcí. Jo, ať už je to nějaká vlastní kosmetika, ať už je to školící centrum, ať už jsou to další barbery, ať už je to plnění snů právě mým kamarádům a kolegům, kteří tady jsou. Máme fakt jako moc plánu a nechci je samozřejmě říkat, nebudu konkurenci nadbíhat a toto, ale myslím si, že vás ještě jako překvapíme o tom, co všechno máme v plánu a co máme vymyšlené za projekty, takže... Mě by zajímalo, chceš stříhat jako celý život, nebo se chceš pak jakože v tom podnikatelském životě posunout, jakože už bys třeba nestříhal, nebo míně jako? Hele, já určitě chci stříhat navždycky, já to miluju, baví mě se v tom vzdělávat, ale pak to chci spíš mě takovou formou, že já už to teďka cítím, že to bude asi potřeba udělat někdy, ne říkám v blízké době, ale v příštích letech třeba, že už prostě nebudu brát nové lidi a budu mít jenom tu svoji klientelu a budu stříhat jenom ty svoje lidi a kdyby mě psal někdo zajímavý na Instagramu nebo někde, tak ho samozřejmě ostříhám, anebo někdo, kdo bude mě třeba, chápeš? Jako 5 litr. Třeba 5 litr, tak ho ostříhám, ale už to chci nechat tady tak tu moji klientelu, aby to prostě bylo
Aby jsme to byla taková uzavřená skupina, už víš, těch lidí. Abych toho neměl moc, abych prostě dělal 5-6 hodin denně a staral se už zbytek dne o ty holiče, aby měli všechno, co potřeba, aby byl objednaný materiál, aby bylo nealko, aby bylo alko a všechno tady toto okolo, takže... A na co se tví fanoušci můžou těšit třeba v budoucnu? Do roku třeba takový jakože náhled, co nás tady čeká v Medbarku? Hele, tak v tomto roce nás vlastně čeká dokončení rekonstrukce Kroměříže, která vlastně začala minulý víkend a bude se dokončovat zhruba za týden. Takže bude nová Kroměříž, budou tam 2 místa, budou tam noví holiči, takže za mě úplně super. A hnedka za pár týdnů se vrháme tady už na začátek rekonstrukce tady z Lína, kdy budeme dodělávat tady ten druhý prostor a právě tady máme vymyšlené super akce i pro veřejnost, pro lidi, pro holiče další, jo, takže budeme tady si zvát nejlepší holiče z Česka a Slovenska na školení, jo, a budou se moct zapojit i ostatní holičství tady z okolí, takže budeme se prostě všichni vzdělávat a posouvat tu naši kulturu dál, protože je to důležité a myslím si, že bude fajn trošku zahodit tu kompetitivnost, kterou tady máme a aby jsme spojili síly a vzájemně se jako vzdělávali v tom našem odvětví, aby to prostě bylo pro ty lidi zajímavé, aby jsme si za to mohli říct tu cenu, kterou chceme. Určitě. A aby jsme měli ty kvality, aby jsme měli ty světové kvality, které jsou v zahraničí, aby jsme je měli tady, aby prostě jsme přenesli tu barber kulturu prostě i sem. Jo, takže... To určitě třeba z mého pohledu si myslím, že když se sem dojde někdo ostříhat za tebou, tak už nebude chtít jít nikam jinam, jakože co já beru jako fakt jako můj pohled, jakože na všechny strany, tak prostě v pohodě kluci, víš co, jsi skvěle ostříhaný, já už bych nešel jinam, kámo. Jasné, to jsou rád, proto to děláme. A celkově si myslím, když tak vezmeš jako z barberu, že se fakt někdo nechá dobře jako ostříhat, tak pak nemám problém ani jako dát za to ty peníze, že jo, prostě než aby prostě nějaké tetě na segment, tak... Určitě. Já si myslím právě, že barber je takový jako zvyk, jak železná košile se říká. A já si myslím, že jakmile si zvykneš na svého holiče, tak už to potom nechceš měnit. Ale ono je důležité, jakoby, jo, to neplatíš jenom za ten střih. Jo, tam platí samozřejmě za to místo, kde je, za to, jak se tam cítíš, jo, platíš za tu obsluhu, platíš za konzistentnost, že si objednaný na nějaký termín a ten holič tě v ten termín, kdy ty si objednaný vezme, jo, že tě nebere prostě o půl, 3/4 hodiny později, jo, že je tam v domluvený čas, jo, že končíte, kdy máte končit zhruba, jo, takže to jsou všechno věci, za které jakoby ti lidi prostě připlácí, pokud jsou kvalitně udělané a dobře udělané, tak přesně za to se platí. Není to jenom ta kvalita toho střihu, jo, takže samozřejmě se platí i za jméno, ke komu jdeš se stříhat, jo, když tě bude stříhat někdo fakt dobrý, známý prostě, tak samozřejmě to bude stát víc peněz, než prostě tam nějaký, já nevím, no prostě někdo z někama, jo, třeba úplně neznámý, tak samozřejmě to vyjde dráž, jo, takže to je potřeba si uvědomit a jestli chceš být fakt dobře ostříhaný, tak si za to musí zaplatit. Určitě. Jo, lidi nemají problém prostě utratit tisíce za večeři, která v nich zmizí a druhý den ji vyserou, ale jakmile prostě stříháš za 650, 750 korun, a ostříháš mu střih, který ti vydrží třeba 3-4 týdny, jo, tak to už lidi mají strašně velký problém, takže jo, tady se na tom fakt ten holič, nejde o to jenom, že tady s váma stříhá 45 minut, jo, tady jde o to, že ten holič musel, aby se na tuto úroveň dostal, tak musel obětovat tomu hrozně moc času, ale třeba i školení, já tady ty věci platí se i za to prostě, že jak je ten člověk proškolený, jo, že jenom nekončíme tím, že tady ostříháme si svoje a jdeme dom, ale my jezdíme o víkendech se vzdělávat, jo, kupujeme si to nejlepší vybavení, aby jsme prostě dělali s tím nejlepším, jo, vybavujeme ten barber, rekonstruujeme ten barber už po několika letech, aby to prostě pro ty lidi bylo jak nové, jo, trošku, prostě snažíme se fakt tomu jít naproti, dělat pro to všechno, aby jsme byli nejlepší a jdeme si zatím. Myslím, že to bude reálné. Když to dokážeš představit, dokážeš to prostě i udělat, jo, takže... No a já si kámo hlavně myslím, že třeba kdybys jako to vzal z logického hlediska, někdo jde prostě, to je bez objednávky a čeká tam třeba 3/4 hodiny, tak mezi tím, co on mohl pracovat 3/4 hodiny, tak pokud ten střih vyjde jako prakticky stejně. Není tak ani dobře ostříhaný, že to nedává ani jako smysl, víš co? Jasné. Jako v té dnešní době
kdy prostě je dobré, já nevím, jakože jak to mají ostatní lidi, ale já mám rád jako věci trošku naplánované a vědět dopředu, jak to mám a jako nechceš sedět v holičství prostě 2 hodiny s čekáním, jo, že prostě jako takhle, když tě někdo zvládne ostříhat za 15 minut, pro mě jsou to frajeři, jo, jestli to bude vypadat dobře. Já to prostě neumím, nebudu prostě někoho stříhat 15 minut s klidným svědomím, že by to prostě nevypadalo tak, jak jako chci nejlíp prostě, jo. Seš tak dobrý, jako je tvůj poslední střih a já se na to prostě soustředím, aby jsme fakt byli dobří, aby to vypadalo dobře a myslím si, že tady ty rychlostřihy 15-minutové a podobně, prostě za mě je to sračka. Samozřejmě v zahraničí existují lidi, kteří prostě umí fakt jako mají takový skill a techniku, že to prostě jako dokážou, jo, ale samozřejmě nejsou to nějaké ultra těžké účesy, je to vyloženě jenom tady to fejdění, tapry a tady ty baskaty, ale samozřejmě v zahraničí a tak jako vím, že jsou lidi, kteří to zvládají jako dobře. Každopádně já si myslím, že ta služba není jenom o tom výkonu, ale i o tom, ke komu se jdeš stříhat, že se s ním můžeš pobavit trošku, jo, užij si tam tu atmosféru s chlapama, tady řešíme spoustu zábavných, zajímavých věcí, takže určitě jakože není to jenom o tom stříhání a myslím si, že by si ten člověk sem měl prostě přijít odpočinout, přijít sem na ten čas, kdy je domluvený, jo, ten holič tě prostě vezme na ten domluvený čas, plus minus třeba 5 minut, jo, to je jako v pohodě, to si myslím, že je ještě naprosto jako takový odstup, víš co. Jo. Kdybych to vzal takhle, tak kdyby seděl na tom křesle ty a přišel někdo jiný a ty bys mu řekl, já už tady mám někoho jiného, už to musíme skončit, tak je to na hovno. Jo, každý má mít prostě ten svůj přístup, ten zákazník a já si myslím, že je důležité fakt jako individuálně k každému přistupovat a někdo prostě trvá 55 minut ostříhat a někdo trvá prostě 35. Jo, ale kdyby si na tom sedadle seděl ty a já prostě a věděl bys o tom, že já jsem to odflákl jenom kvůli tomu, že přišel někdo další a musím ho vzít na minutu přesně, tak prostě tě to bude srát, jo, určitě. Takže... A stane se, že dojde někdo později třeba, že? Jako jo, určitě a já proto mám pochopení, když někdo přijde později, jo, normálně si člověk omluví a řekne klasicky, jo, já omlouvám se za zpoždění něco, úplně pohoda, prostě pokud to není 20-25 minut, aby jsem to nemusel prostě jakoby ojebat ten účes, tak je to úplně pohoda, jo, a jsme na to připraveni. Máme tam na to rezervy a pohoda, jo, takže určitě není problém, jako. Když se k tobě někdo 3krát dostříhá a někdo nedojde, tak to už je pak blbý, že? To už je pak na hovno, no, to už se nám párkrát stalo, no. To už jako radši nebudeme řešit. To už nebudeme řešit. No, ale když se ještě vrátím k tomu, jak jsi říkal, že prostě lidem dá problém prostě vysrat večeři, vole, za 1000 korun, tak prostě myslím, že za ty 3 týdny, když dají 500 za fakt jako top střih, no 500, 600, to je jedno. Jasně. Tak prostě to jim jako vadí, víš co, já to nechápu. A přitom vem si, že kolik lidí prostě vypadá fakt špatně a dělají to jako hodně ty vlasy, jsou zarostlí a by se ostříhat, šli by si do fitka a mega by jim to zlepšilo tu image. A oni si řekli, já jsem prostě škaredý, já to tak mám a jako víš co. Ale víš co, lidi jako nemají problém utratit za oblečení a nemají problém utratit za kraviny spotřební, jo, ani jako za věci, které jim nedají žádný zážitek, víš, ale prostě jako je jedno, co děláš, důležité u toho vypadat dobře. Jo? Takže za mě prostě je ten účes fakt důležitá věc a myslím si, že by se to nemělo ojebávat, protože můžeš být oblečený celý v Gucci, ale když budeš ostříhaný jak debil, k čemu ti to je prostě, víš co, jako. Myslím, že žádná holka chtít nebude, tak jako co? Jo, je fakt jako důležité a dbal bych na to, abyste měli dobrého holiče, protože ten holič fakt udělá hodně, jo, a může vám zlepšit život. Já si myslím, že nebýt nás, tak ti chlapi jako celkově, ne jako jenom nás, ale nás holičů celkově, tak si myslím, že ti chlapi prostě nevypadají tak dobře a že je to fakt jako důležité, jako aby jsme se o sebe starali. Jo, tady za toho komára, tak na to všichni srali prostě a myslím, že je důležité, abych se chlapi vrátili k tomu, že se o sebe starají, snaží se vypadat dobře a nekašlou na sebe a nesmrdí a prostě vypadají u toho, snaží se trošku oblíkat. Jo, třeba jako mně se líbí ta starší doba, takový ten old school, nevím, jestli si vybavuješ, staré Porsche, nějaké košile a tak. Líbí se mi ta doba, protože chlapi se o sebe starali. Jo, je to fajn byli prostě. Chlapi, že? Chlapi byli chlapi prostě, jo. Co se řeklo, to platilo. Jo, dneska se to trošičku celé tak jako zvrhává. Já si myslím, že je to trošku škoda, že prostě už na sebe trochu sereme chlapi, no. To jo, no. A ještě nebo spíš ne, pardon, už se to zlepšuje. Jo, přesně tak. A jak jsi říkal, že jsou lidi mastní, tak já jako vidím hodně, že mají nějací kluci, vole, vždycky úplně fuj zamaštěné vlasy, ne? A třeba, co bys jim třeba poradil takového jakože spotřebního třeba z obchodu, co by si mohli koupit za nějaké přípravky, šampon,
co se jako dá. Jako nejlepší, když to k tobě a koupíš si tady jako... Jasně. Ale jako... Ale jestli můžu něco doporučit, tak zkoušejte takové ty přírodní věci, co vypadají prostě přírodně, jo, nebo to tam mají napsané, jo, že je to nějaký natural něco, protože ono, čím větší chemka to je, tak tím víc vás to zbaví jako aktuálního problému na krátkou dobu, ale prohloubí ten problém na delší dobu. Jo, většinou právě ty naturální šampony, třeba po nich neuvidíš hnedka změnu, ale ta změna přichází prostě třeba po měsíci používání, kdy se ta pokožka už pročistí, udělá se to prostě, jo, jako zafunguje to tak, jak to má zafungovat. Jo, ale ty chemické věci, Head and Shoulders a takové ty sračky, vám ten problém vyřeší jako na krátkou dobu, jo, a potom, když to přestanete používat, tak se to vlastně ještě daleko zhorší, jo, takže to není úplně ideálka, jo. Takže doporučil bych určitě, nedoporučím značku, určitě nikdo mě za to neplatí, takže máte smůlu, ale doporučím vám, hleďte na to, jaké to má pH a jak moc přírodní to je. Radši bych doporučoval nějaké přírodnější věci teďka, ať prostě si tím neposerete nějak ty pory, jo, ať nemáte zanešené a tady toto, ať prostě máte jako tu pleť čistou, ať se to pročistí a není to prostě zalepené nějakýma sračkama. Jo, takže to bych vám poradil asi. A tak stejně to všechno začíná od toho jídla, prostě když budou žrát sračky lidi, tak to je stejně, že? Celkově to začíná u životního stylu, jo, já si myslím, že je důležité prostě. Teďka jsem zrovna viděl někde nějaké video, můžete mě to klidně někdo vyvrátit, mě by to zajímalo, že se strašně moc hledí jako na to, aby ženské jako jedly zdravě a snažili se jako být zdravé a toto, ale přitom hodně záleží jako kvůli dětem a přitom hodně záleží i jakoby o stravování a o životním stylu toho chlapa. Jo, a já si myslím, že to je právě stejně důležité jak ta ženská, jo, prostě, když budeš prostě každý den hulit a chlastat a nic nedělat, tak samozřejmě, že asi nebudeš mít jako tak kvalitní prostě frajery, tak kvalitní frajery prostě jak bodec, který prostě sportuje, žije zdravě a takhle a má nějaký přístup, vzdělává se. Jo, to je všechno DNA, která se přenáší prostě z jedince na jedince a já si myslím, že jako jestli chceš mít jako úspěšné, dobré děti a chceš na ně být pyšný a nechceš mít žádné sráče, tak bys neměl být ty sráč, jako. Většinou to tak bývá, že prostě ty rodiče to na ty děcka hrozně přenáší a když ty jako rodiče, ty mladé do ničeho nemotivují a jim to vlastně úplně uprdele, tak pak se nemají čemu divit, že ty děcka stojí za hovno prostě. Za mě to tak je prostě, jo. Jaká máš naprosto pravdu, když tak vezmu prostě, jak jsi říkal, že ty ženské jako s tím zdravým jídlem, tak prostě když si vezmeš dřív v historii, ještě jak jsi říkal tu historii, že bylo všechno prostě krásné, jako dělali si takové ty krásné baráky úplně s těma detailama, víš? Jasné. Prostě ty ženské byly jako takové krásné, dneska je takové to body positivity, jo. prostě můžeš být tlustá, ale když je něco těžkého to získat, jak hezká postava, tak potom je to krásné, proto to má tu hodnotu. Proto to má tu hodnotu, já nechápu dneska, jako dívej se, já říkám, jako ať si je každý, jaký chce na jednu stranu, jo, jako každý si může vybrat, ale oceňovat někoho za vyvinutí nulové snahy být krásný, prostě mně přijde úplný nesmysl. Úplný nesmysl, jo, takže já za mě prostě je to kravina a já si myslím, že by se nemělo, když se rozklikne si Calvin Klein a tam na tebe skočí prostě tlustá buchta, jako to nesnáším úplně. Hej, já taky ne. A hlavně, ať si oni dělají, co chcou, ať se k tomu vrátí, ať si buzeranti, ať si prcají, co chcou, ale vole, ať to necpou, vole, našim dětskám. Přesně tak. Kámo, že přesně jako, tak. víš co, a to potom přemýšlíš, že si chceš dát to děcko vůbec do veřejné školy, když se prostě neumí vyjadřit a všude mu štěpujou, vole, že být teplý je v pohodě a být tlustý je v pohodě. Za mě je to v pohodě, ale pičo, necpěte mi to, vole, do ksichtu prostě. My tady máme třeba v Barbru a tak, máme prostě frajery, co mají rádi frajery a jsou fakt super a prostě bavíme se s něma, jo, s některými se kamarádíme a je to v pohodě, protože to nikomu necpou. Přiznají to na rovinu, nedělají tady na nás prostě nějaké, vole, pičoviny, nikdy nic nikdo nezkoušel, baví se s náma normálně jak chlapi, mají to tak, přiznali to, jsou s tím v pohodě a my se s nima taky v pohodě. Je to jejich volba, ať to mají. Ať to mají. Jo? A nikomu to nevnucujou, jo. Když tady o něčem mluvíme nebo o tady tomto, tak nám necpou nějaké svoje názory, jo, a prostě podobné věci. A je to úplně, a s tímto jsem já úplně v klidu, aby jsme si to vyjasnili hnedka toto. Mně se jde jako ta propaganda vedená kolem toho těma značkama, Pridem, vole, tady těma hovnama, které se zúčastní ty velké korporace, protože Matrix. BlackRock, vole. Jo.
A prostě toto mě sere, vole, proč se to musí cpat prostě jo, když se podíváš jako na ty statistiky, kolik jich přibylo a to jsou prostě přidaní lidi, kteří neví, kteří nikam nepatří a chcou někam patřit, tak se radši nechají prcat do prdele, a aby byli v trendu, vole, protože jako já nevím, kámo, nepřijde mi normálně, aby se o 1800% zvedla změna pohlaví a tady to prostě přijde mi to, že to je, vole, trend, kterého pak bude strašně moc lidí litovat. Nedá se, kámo, je to pičovina. A hlavně oni si vybrali, že prostě budou, vole, prcat kluky. Je to jejich volba, tak ať nejdou za náma a neříkají, že mají právo na to mít děcka, vole. Je to jejich volba, že prostě budou dělat tady toto. Jasné. A ať nechodí za náma, za našimi dětskama, že si mají, vole, kluku ufiknout prostě koule. Koule. Jako chápu, ale je to... ať si to nechají pro sebe, jako já s tím ať si dělá, kámo, fakt jako každý, jako co chce, mi to úplně jedno, ale je to necpět těm dětem prostě. Těm dětem, no. A já si myslím, že my jsme tady ještě trošku v klidu, jakože zatím to u nás tolik neproběhlo, proto u nás jako tady budou lidi kroutit za těma kamerama hlavou, že se nic takového neděje, ale jako když je to v Americe, což v Americe je, tak jako je dost možné, že za chvíli bude něco takového je u nás a prostě proto já se na to připravuju, proto jako já s tím nějak nesouhlasím, aby se to propagovalo. Jsem proto, aby se to normalizovalo, aby jsme neměli vůči nim nějaké předsudky, aby jsme je neuráželi, aby jsme s nimi byli v pohodě, jo. Ať si jsou, jak si jsou, nebudeme je urážet, nebudeme nic takového, já jsem s tím v pohodě, ale nepropagujme to, jakože je to super, vole, a že by takových lidí mělo být víc. To je za mě kokotina, jako. Ať si to vybere každý, kdo to tak fakt cítí, odmalá, že je jiný, jo, ale proč to propagovat, vole, nevím, nechápu to. Hej, taky to, kámo, nechápu, jakože víš, ať si fakt dělají, kámo, co mě to jako fakt nějak jakože prostě nevadí, já to prostě neřeším, stejně jako když prostě si z něčeho uděláme srandu, jo, gay, hej, jasné. Ale prostě chápeš, to je něco jiného prostě. Jo, to nemyslíme útočně vůči gayům samozřejmě, ale... A třeba někteří lidi, když to řekneš, oni to prostě pochopí a tě jako odsoudí prostě, že jo, ty jsi tady ten a ty jsi tady ten. A ty jsi řekl tady to a tady to? ne, asi a měli jsme zase tady od nějakých, jako tady z vás, co nás sledují na TikToku, nějaké negativní to, že máme toxickou maskulinitu a tak, co bys tomu řekl? Já si myslím právě, že to je takové slovo moderní doby a jeden můj kamarád Dan Vičánek, on tady teď není, ale vzpomenu ho, on právě říkal, jo, někdo ti řekne, jo, nevím, něco dokážeš, přesdílíš to, ukazuješ moc. Neukážeš to, nepřesdílíš, tak jsi nic nedokázal. Jo, vlastně ono jako je všechno špatně, záleží, kdo se na to dívá, z jakého úhlu pohledu. Jo, takže prostě je to fakt, já si myslím, že by takových lidí mělo být víc a že takových lidí vlastně je víc, jo, kteří zastávají nějaké takové názory, že chlapi by měli být chlapi a takhle. Akorát prostě to neříkají do toho veřejného prostoru, proto jako to nejde třeba tolik vidět. Ale toxická maskulinita není to, že chlap řekne, že já nevím, by měl tvrdě makat a že by měl toto a toto. Jo, jakože toxická maskulinita je to, když někdo řekne, hele, ženské si chlapům nejsou v žádné rovině rovni, jo, jako nemůžeme být v ničím stejně dobří, nemůže to prostě, jo, to je třeba toxická maskulinita. Když ten chlap to privileguje, že prostě ta žena nemůže být v ničem lepší než on, nebo na stejné úrovni. Chápeš, sestřičky budou vždycky lepší sestřičky než chlapy, jo, a prostě takové. Paní, co bude prodávat růže, tak bude prostě líp prodávat růže, by tam byl nějaký starý mechanik jako zamaštěný. Jako, jasné, jako, jo. A jo, takže, prostě... Takže tak. Je to kámo tak, nebo když tam prostě, jak tam ti lidi, jo, deprese reálná, jasně, ale jasně. Necháme se to do dalšího dílu, takže jo. buďte na to připraveni. Tak ještě jsem se chtěl zeptat, že jaký je tvůj nejoblíbenější styl jakože stříhání? Styl stříhání? A nebo jak stříháš jakože třeba nůžkama, strojkem, co máš nejradši? Hele, já mám nejradši jako práci s nůžkama samozřejmě, jo, je to prostě boží záležitost, kde fakt ukážeš jakýsi skill, jo. Každopádně mě prostě baví kreativní věci, když za mnou někdo přijde, pojďme něco vyzkoušet, udělej mi tam nějaký design nebo něco, to mě prostě baví úplně extrémně, jo. Pak mě baví i takové clean účesy, baví mě stříhat zajímavé lidi, jo, takže fakt záleží prostě, koho stříhám, co z něho dělám, jaká tam je proměna, jo, takže toto je všecko, co mě na té práci baví, jo, a baví mě to, že ty lidi většinou dostříhám a vidím, že mají ze sebe větší radost, že jsou prostě spokojení, že najednou, jo, spoustu lidí mi řekne, že s nima vychází a mají prostě takovou pozitivní vibe. Jo, my se tady hodně nasmějeme, fakt dělám s kamarádama, ať už v Kroměříži nebo ve Zlíně děláme s kámošema a prostě je to super v tom, že se tady super pobavíme, řekneme si nějaké věci, řekneme ti na to nějaký svůj názor, na třeba tvoji situaci
nebo se tomu společně zasmějeme a podobně, víš, takže toto je za mě super třeba a myslím si, že nejde jenom o stříhání, ale jde o ten vibe, prostě cítit se dobře, jo, a všecko okolo toho. Za to nás lidi platí a v tom chceme být nejlepší, takže sem bereš hlavně i lidi, jako aby byli v pohodě, prostě když byl někdo nejlepší jako kadeřník a byl by to kokot, tak bys ho nevzal, že? Ne, já prostě potřebuji, aby jsme se tady měli i dobře, v pohodě. Nebudu už rozhodně chodit do práce tak, že bych se tam na někoho netěšil prostě. Kdyby mě tady někdo srál, tak prostě radši s ním dělat nebudu. I na úkor toho, že je třeba výborný holič, ale ne, prostě já si chci život užít, jo, zároveň chci prostě, trávím tady 8 až 10 hodin denně a nebudu tady prostě s někým, kdo mi vadí, jo. V mojí práci, kde jo, se můžeme v klidu rozhodnout, pobavit se o tom a dělám tady fakt s kamarádama. Takže nevím, proč bych tady měl mít někoho, kdo mi není příjemný, nebo s kým se nenasmějem, nebo kdo je ke mně, nebo ke klukům ostatním neúctivý a podobně, jo. Takže takový, vůbec nepotřebuju tady mě někoho takového. Takže je fakt důležité, aby ten člověk, aby měl dobrý vibe, aby jsme se tady normálně bavili o věcech, dělali se sebe prdel a aby nám to tady klapalo spolu. Jenom tak dokážeme velké věci, jako. Určitě, jak jsme se bavili, že jsi říkal, že někdo může začít jako jenom tak, že ty jsem dotáhla, ne? Kadeřníky, kteří začali a nedělali to předtím a hrozně jim to pomohlo, Přesně jako, tak, že museli jít do práce, která je absolutně nebavila. Tak. To se mi povedlo s Rudou, teďka se nám to bude dařit snad se Simírem, teď s Adamem Konečným se nám to bude dařit, takže určitě čekejte nové holiče, moc talentovaní kluci a vytáhli jsme z fabrik, jo, Ruda tady byl strojář, jo, vytáhli jsme z fabrik, vydělávají hezké peníze, můžou si vybrat, kdy pojedou na dovolenou, můžou si vybrat, jak dlouho budou stříhat, kdy budou mít pauzu, všechno je na nich, můžou si ten život udělat podle sebe. Chceš jít prostě ve 12 cvičit, dobré, tak prostě dáš si od třeba, nevím, 12 do 2 pauzu odpolední, budeš mít 2 hodiny, hodinu si zacvičíš a hodinu máš na jídlo a i s nějakým odpočinkem třeba. Jo, takže dá se všechno udělat, já jsem v tom otevřený, říkám vždycky, že oni nedělají kluci pro mě, ale dělají se mnou a o to se snažím, aby jsme tady všichni byli prostě spolu za dobře a to je za mě třeba docela důležité. Jo, určitě představ, že by se musel každý den chodit a prostě na někoho by se netěšil, že? No jasné, na někoho by mě tady srál jako. A jeden člověk to tady může úplně jako rozvrátit, že? Přesně úplně tak, přesně na sračku a to prostě nechceš, no, že? to nechceš, takže tak. Co děláš teďka, když se jak zeptám? Teďka dělám line-up, teďka ti vlastně upravuju kontury kolem obličeje, abys byl pěkně ostrej. Dělám nějaký ostrý a nějaký měkký, aby ty ostrý vypadaly ještě ostřejší, jo, takže tak. Ne, samozřejmě ti to upravuju, jo, dělá to hodně tady toto a ty konturky jsou fakt jako důležité a jak je to crispy lines? Crispy lines oddělují dobré holiče od výborných, takže prostě je důležité fakt mít linku rovnou. Já tady teďka nemám úplně zrcadlo, takže si tě pak ještě budu muset zkontrolovat. Každopádně udělám to tak pocitově, myslím, že to udělám dobře. Jo, ty jsi největší G. No a my jsme se minule bavili, že ten basket je takový nejvíc podceňovaný střih, že? Aha, já si myslím, jako, že určitě je podceňovaný. Je to o tom, že je to velké rozhodnutí a málo kdo se do toho vydá, jo, do tady té vody prostě, jo, takže je určitě podceňovaný v tom, že spoustu chlapům zvedne takovou tu chlapskou energii, tu sebedůvěru, zároveň je to hrozně lehce udržitelný jako střih, nebo že prostě nemusíš strávit 15 minut, abys vypadal dobře, prostě jak ráno staneš, tak vypadáš a to je super, jo, že prostě nemusíš nad sebou trávit moc času a zároveň prostě jako je to fakt chlapský účes, za mě je to prostě podceňované. Spoustu lidí se to bojí udělat, protože zná ty modelky a ty frajery z těch časopisů, že všichni prostě mají vlasy a vypadají, jo, mají to nagelované různě a tak. Si myslím, že je právě super, že někteří chlapi si na nic hrát nepotřebují a prostě si hodí jako baskat a vypadá to dobře. Dobře udělaný baskat je fakt super. Jo, je to fakt jako takový chlapský střih, že? Dá se říct, jako přesně tak. A hodně jako lidí si bojí, já jsem se kámo taky říkal, jsem byl takový skeptický z toho a ty jsi mi toho střílel poprvé úplně brutálně, říkám, tyjo, já už nechci kámo vlasy. Aha. Jsem to nechával trošku narůst a říkám, ne, vole, říkal jsem Rudovi, hej, zhoď to. Kámo, to nechci. Vole. A myslíš, že to budeš mít už navždycky, ten střih? Hej, to chci si jako ještě holí úplně do hola. Jo. I ne, jako jak jsi říkal ty minule, že prostě dobré si ty střih prozkoušet, dokud mi to roste, tak jako asi chtěl bych, nevím co, sice možná úlet. Jo.
Co si o to myslíš, jako, že tak jste měli prozkoušet, ne? Určitě, jako vyzkoušet ten svůj styl, najít se, hele, jako já vždycky říkám, najdi si oblíbeného herce, který se ti líbí a prostě něco si s tím zkus ostříhat a tak, takže jako určitě si najít nějakou inspiraci, motivaci a můžeš vyzkoušet, když si na to máš vlasy a růst, já vždycky říkám, jo, někdo mi přijde s nějakou představou, důležité je, aby ten holič se té představě co nejvíc přiblížil. Samozřejmě ze tebe neudělám toho herce, chápeš? Jo, ale můžete se tomu zkusit aspoň přiblížit. Jo. Takže tak. Nám psal někdo na TikTok zrovna, že a co když se mi líbí Andrew Tate? Jak ty jsi tam zrovna říkal, že ty on říkal, co když se mi líbí Andrew Tate a baví mě. Aha. tak dívej se, tak si holíš hlavu a necháš si narůst vousy, ne? A každopádně samozřejmě vím, že inspiruje mladé kluky a tak můžete právě zkusit ten baskat třeba, jo, přiblížit se tomu, nemusíte si holit hlavu úplně na hladko, ale můžete zkusit ten baskat a přiblížíte se minimálně té podobě, aspoň jako z tohoto pohledu. No a jestli vám nerostou vousy, tak samozřejmě minoxidil zkusit, jo. Jedna možnost, potom si to zkoušet zholit, pak si to zkoušet zase nechat narůst jako delší, jo, ať se to zhustí zase ten vous a ten kořínek. Takže je dobré vyzkoušet různé způsoby, a právě pozorovat, který z těch způsobů ti pomůže dosáhnout to, čeho chceš. Já když jsem zkoušel minoxidil, tak jsem to až v druhém měsíci jakože pocítil jakože nějaký rozdíl. A jsem tady četl nějaké o tom, a že to jako ten první měsíc vůbec necítíš a že cítíš až tu druhou lahvičku. Jo. Že lidi by asi měli být trpěliví. Trpěliví, ale tak to je ze vším, kámo, víš co. Lidi by měli být trpěliví ze vším a prostě bohužel v dnešní rychlé době jako moc trpělivých lidí neznám, jako takže. Třeba i ten, že prostě úspěch celkově něco vybudovat, to trvá, kámo. Tak samozřejmě. To není ze dne na den, jako. Jak se říká, Řím se nepostavil za den, že, takže. Přesně tak. Takže a když jsme tady u toho úspěchu, tak jaké jsou faktory, které barber musí mít, co se týče jeho nějaké image, jak stříhá, aby byl úspěšný barber? Já si myslím, že je hodně důležitá komunikace se zákazníkem, je důležitá edukovanost toho holiče, aby byl prostě proškolený, dobrý, aby věděl, jak se zachovat v krizových situacích, kdy, víš co, může ti ujet ruka, může prostě, já nevím, můžeš něco vystřihnout moc a ten pravý profik se pozná v tom, že to spraví tak, aby to nešlo vidět. Jo, takže prostě je to i o tady tomto, je to o tom skillu, je to o tom time managementu třeba, to je důležitá věc a je to o té schopnosti se prosadit, jo. Prostě nehleďte na to, co si o vás dořekne, nebo že by vám řekl, ty on tam zase sdílí nějaké stříhání, už mě s tím sere. Stejně jak si to nikdo neřekne a ten, co si to řekne, tak na hovno stojí, takže to je úplně jedno. A myslím si, že je důležité právě se procpat dopředu a nehledět na to, co si kdo říká nebo neříká. Nebo jestli vás sleduje nějaký lepší holič a ten vám napíše, kámo, to stojí za hovno, že je někdo fakt dobrý, tak ti toto nenapíše. Napíše ti dobrá práce, pokračuje, zlepšuj se. Jo? Tak. Takže. A když jsme tady u toho, tak jaká je nejoblíbenější část tvé práce a proč? Moje nejoblíbenější část je 100% placení. Takže samozřejmě, když mě lidi jako platí kartou anebo hotově, tak to mám fakt rád na té práci. Ne, každopádně si dělám srandu, ale baví mě celkově práce s nůžkama, baví mě, když mě přijde třeba delší střih a můžu se v tom nějak realizovat, dám tam nějaký tapřík, tam to upravím a z toho klasického dlouhého účesu a neopraveného chlapa udělám právě naopak upravené, delší vlasy třeba, to mě hodně baví. Baví mě tady ty baskaty, baví mě třeba občas i ty kropy, jo, jako i když jich je dost, tak prostě někdy se, jak jsem už říkal, dám namodifikovat tak hezky a je to tak zajímavé, že i to mě baví. Baví mě, když mě přijde mladý kluk na nějaký design na bok, jo. Jako, je to fakt víc v té práci, já celkově miluju stříhání. Proto jsem říkal, že s tím neskončím určitě, i když se mi bude dařit, i když to nebudu muset dělat, určitě s tím neskončím, miluju to a chci se v tom zlepšovat, baví mě to. Jo. A vím, že máme ještě spoustu práce a spoustu jako cílů, které chceme dokázat, takže vůbec se nebudu zpomalovat tím, že bych nestříhal a zvolnil bych a udělal si takovou tu domácí pohodičku s tím, že to už mi stačí. Ne, já nás potřebuju dostat do popředí tady v té barber scéně a chci, aby jsme byli nejlepší, aby jsme měli nejzajímavější barber, aby nás bylo hodně a aby jsme se měli všichni dobře. Jo, to chci. Jo. A kdyby třeba nějaký kluk si myslím, že to sleduje a neví, co si má jakože prostě dát na hlavu, co si má ostříhat. Gel potřebuju, Dane, prosím tě, jenom. Tak... Průhledný. Klidně mluv, on to najde.
Tak jaké by byly takové 3 střihy, co bys mu řekl, aby mohl zvážit? Je to za umyvadlem. Tak, no ten vedle, dalevo. Ne, promiň, to je šampon. Tak ještě ten. To je v klidu, dáme to vystřihni. Jo, to je ono, to je ono. Super, děkuju. Já se omlouvám, že jsem si nenachystal ten gelíček, to mě sere, ale každopádně nenecháme se tím vyrušovat, povídej, přeháněj, Járo. Určitě si myslím, že nás na to dívají nějací kluci, kteří prostě neví, co si mají jít na hlavu, jaký střih si mají udělat. Jaký bys jim tak jako řekl 3 střihy, které mají zvážit? Hele, určitě bych zvážil třeba na start, když neví, tak ten crop top je luxus v tom, že vlastně z toho cropu můžeš udělat strašně moc věcí. Jo, že prostě si můžeš vybrat a můžeš z toho vymyslet lecos, jo, že to není prostě omezené nějakou délku, nemáš to střížené na jednu stranu, neděláš tam žádné linky, takže si prostě potom z toho střihu můžeš vybrat, kam se posuneš dál, třeba až ti to doroste správně tak, jak bys chtěl. Jo, takže crop top je určitě super. Potom nějaký side part, třeba jo, vyzkoušet to na nějakou stranu, pak už se můžeš rozhodnout třeba, jestli to hodíš dozadu, nebo jestli to zkrátí a rozcuchá, nebo jo, takže tím stylem taky nic nepokazíš. A pak už asi jedině ten baskat nebo tady toto a zkusit právě od nejkratšího, zkusit si to třeba narůst delší a delší a delší a zastavit to v té délce, která ti třeba bude vyhovovat. Jo, takže určitě je několik cest, které můžeš vyzkoušet se svým vysněným střihem. A důležité je zkoušet, bavit se s holičem, nechat si něco doporučit, hledat inspiraci na internetu a takhle, jo, takže to je za mě třeba jako důležité. Zase, když někdo začne baskat a pak si řekne, ty vole, jak chci asi dlouhé vlasy, tak jo, úplně asi ideálně, že? No tak samozřejmě to jako ne, to jako ne, ale určitě zase, víš co, jestli je to mladý kluk a zjistí tady toto, tak zase už můžeš s jistotou říct, že tohle není ta cesta, kterou chceš a že vlastně se můžeš, posunout už dál, jo, takže víš, že už baskat nechceš, pohoda, jdeme dál a prostě už ho nebudeš znovu zkoušet, že? Takže kdybys ho vyzkoušel potom, co máš narostlé vlasy v polovině a začínal zas od znovu, protože jsi chtěl vyzkoušet baskat, to je taky na hovno, že? Takže když tím začneš, tak to vlastně není úplně špatné. Když to zjistíš na začátku, určitě by bylo to vyzkoušet v polovině a začínat od znovu. Jo. Víš co, takže třeba tak. Hej, kámo to určitě, no a z těch zeptám ještě, hochu. Klidně se mrkni, já ti zatím tady dám opirátko, budu potřeba, aby ses trošičku zaklonil. Tak, ukaž to, zkus to. Já ti to dám trošku výš, počkej. Tak, zkus. Výborně, super. Jak se vyrovnáváš s těžkými situacemi, co ti řekne zákazník nebo s náročnými požadavky od zákazníka? Hele, snažím se z toho vždycky být jako co největší profík, upřímně, jo, protože já si myslím, že za každé situace i v životě, i v prodeji produktů, i v prodeji, já nevím, v biznise je daleko lepší se tvářit jako profík a jako někdo, kdo nemá čas a jako někdo, nebo nemá čas, jako někdo, kdo je busy, jo a takhle. Je to prostě pro ten váš biznis jako dobré, si myslím. A nebyt jako, nechovat se neprofesionálně prostě, to je základ, jo. S těžkými situacemi se vždycky vypořádávají jako profík, jo. Je důležité, i když už prostě jsi ztracený, tak to nedat najevo, jo. A to je prostě základ i u taktiky nějakého vyjednávání, nějakých podmínek a takových věcí, jo. Takže určitě prostě tvářit se profesionálně a vyřešit ten problém nějak profesionální cestou. To je za mě základ. To určitě a když se ještě zeptám, co ti na této profesi třeba, co se týče buď i s ostatníma barberama, co ti na tom nejvíc jako vadí prostě? Co ti jako taková věc, co tě štve? A chtěl bys, abys to změnilo? A nebo i když se to třeba nemůže změnit? Hele, jako není to přímo, že by mě to štvalo, ale myslím si, že je tady hrozně v nás zakořeněné takové, a to nevím, jestli je Čechama, nebo jestli je to prostě tímto, ale ten konkurenční boj skrz jako nějaké pomlouvání a tady tyto věci. Jo, já si myslím právě, že všichni jsou dobří na něco a že bychom si právě měli pomoct jako holiči posunout to naše řemeslo dál, aby jsme prostě se vzájemně zlepšovali a nepomlouvali se jako dementi malí a jak malí jarini a zkusit spojit síly naopak a zlepšit ty kvality, zlepšit ten standard a posunout celé to řemeslo dál. To je za mě jako věc, která mě vadí, protože tady prostě každý s každým soupeří a myslím si, že bude lepší, prostě když spojíme síly, pojedeme spolu na školení, pozveme si tady nějakého superholiče, který nás všechny proškolí třeba, jo,
posuneme se dál a pak si za to můžeme říct všichni lepší cenu, protože všichni budeme na nějaké podobné úrovni a lidi už se budou vybírat jenom podle sympatii třeba, víš. A neodradí to ty lidi právě jako špatná zkušenost, protože nejmenované rychlokvašky a holičství tady nabírají nekvalifikované lidi, které pořádně neproškolujou a pak to dopadá tak, že někdo třeba, já nevím, bude například 40 roku, jde vyzkoušet holiče a první co tak jde do tady té franchiseového Barberu, kde je kluk, který studuje v 18 automechanika a brigádně tam chodí stříhat a prostě nevypadá to a řeknou si za to 850 korun, tak je potom jasné, že řekne, hele, ty barbery, to je předražená sračka, jo, nedělej tam profíci a už to třeba nevyzkouší a bude radši furt chodit za Maruškou prostě na vesnici a bude se tam prostě pořád stříhat a bude to pro něho furt to nejlepší, protože ona stříhá za 200 a ostříhá ho líp než tady ten brigádník, co byl tady v tom barberu. Stalo to 850 třeba, že? Tak čekám, si myslím, že taková ta první zkušenost, co se týče prostě s tím barberem, a to jako ze vším a prostě. Jo. Já jsem to tady za to nechal a tam od Marušky jako je to prostě lepší třeba, jasné, že někdo třeba odflákne někde prostě, jak jsi říkal, že to je, chodí na brigádu nějaký mechanik, vole, tak pak celkově to jako trpí, že? A právě. A už si neuvědomujete impact, že vlastně to má dopad na nás všechny. Jo, ta špatná reputace, co si uděláme. Teďka, když zmíním zrovna tady tohle, tak je to sice joke, jo, je to sice joke, ale byla teďka taková situace, že vlastně ten holič z Hradiště trápil toho psa, že? A už to bylo takhle jako přenesené na nás, že si z toho sice dělali kluci od nás nebo tak jako srandu, ale když se to o tom mluvilo, tak prostě už se to přeneslo i na nás a cítím to, jo, že to má ten impact prostě na nás všechny. Když se něco takového stane, anebo když někdo udělá nějaký průšvih, nebo prostě takhle, tak to má impact na všechny. Stejně tak jako se řeklo, že já nevím, fotbalisti byli před nějakým mistrovstvím chlastat, tak už je taky začali házet do stejného pytlete. Vždycky tě začnou lidi trošku přiřazovat a škatulkovat mezi lidi, se kterými třeba nemáš vůbec nic společného, jenom prostě všichni stříháte vlasy. A já právě nechci, aby se to škatulkovalo, aby jsme byli prostě všichni dobří a na nějaké podobné úrovni, aby prostě tomu nikdo nedělal ostudu, jo, takže to bych fakt chtěl, no. Máš nějaký vzkaz třeba pro konkurenční barbery? Hele, pojďme se vzdělávat, začněte kurva konečně jezdit na ty školení, pane bože, a začněte fakt profesionálně dělat tu práci. Buď to dělejte pořádně, nebo to nedělejte vůbec, jako jo. Fakt se snažíme to naše řemeslo zvednout a prostě zlepšit ho, jo. Pojďme to posunout dál. Spoustu lidí nás bere jako ne dobře, já nevím, ať už placené, kvalifikovanou nebo dostatečně důstojnou práci, ale právě naopak, jako jsme důležití a musíme prostě ten standard zvednout, jo, a musíme prostě se snažit, vole, nás protlačit mezi tu veřejnost. To je za mě důležité. Určitě, vem to tak, že to je prostě nikdy nenahraditelná profese. Třeba oni teďka představili takové AI zajímavé, nevím, jestli jsi to viděl, kámo. Ne, co myslíš? Oni představili ChatGPT 4 plus a ono třeba to zvládne, jako když si otevřeš třeba na počítači nebo v telefonu jako normálně ten display, tak to jako můžeš sdílet. A třeba budeš řešit nějaké úkoly nebo nějakou práci a ty si řekneš mu, že potřebuješ tady s tím poradit a on ti prostě to vyřeší. Fakt? Jo, ty vado, tak to je brutál. A nebo že já bych třeba na něho mluvil, jako že se chci bavit s tebou přes něho třeba španělsky, on by ti to překládal do španělštiny a ty bys řekl španělsky a mě do češtiny, vole. Fakt? Jo, kámo, jako úplně nesmysl to je jako směrem, ale třeba tady barber nikdy nahraditelná profese, že? Já si myslím, že jakoby nejsem si jistý, jestli ten střih nepůjde někdy v budoucnu nějak nahradit, ale ta sociální interakce si myslím, že by chyběla lidem. Už jenom to, že se tady potkávají super zajímaví lidi, řešíme tady ty věci, jo, lidi si sem přijdou lidi sem přijdou jakoby chytit takový ten barber vibe, jo, prostě, že vypadají dobře, podělí se o tom s těma borcama, tady se potom pobavíme co a jak, zasmějem se tady, hrozně se zasmějem a myslím si, že o toto přijde, chceš prostě s nějakým robotem, ty vole, jako, to si myslím, že je nenahraditelné. Střih sám o sobě, ten baskat, já si myslím, že jednou pomocí nějakého jako laseru, který ti bude, kde máš hlavu a kde chceš mít fejra, tak třeba jednou v budoucnu, já nevím, za 60-70 let, by to třeba mohlo být reálné, jo? Ale prostě myslím si, že ta sociální interakce mezi tím tvojím holičem a mezi tebou je prostě nenahraditelná, víš, takže jako, takže tak. To určitě možná nějaké styly, když někdo bude si řekne, mu to nějak změří hlavu a řekne, jako, jaký se k němu hodí střih, víš. Jasně. Ale třeba tady to jako fakt tu interakci, to je jako nenahraditelné, což je jako na tom super. To si myslím, že je za mě fajn. Tak.
Jsem ti ještě trošičku vzal tady vousky, jo, ať máš upravené. A když jsme u těch vousů, vidíváš taky nějakou chybu na lidech? Jo, vysoko posunutá tady ta linka třeba, malinko mi zakloň, prosím tě. Tak, super. Vysoko tady ta linka, někteří frajeři si tím úplně zkazí tu linii té jakoby čelisti, té kosti, jo, že si to posadí zbytečně vysoko, anebo zbytečně nízko. Jo, zas, když je někdo při těle, tak doporučuju si to nechat trošku níž, ať nevylézá jakoby ten podbradek, tak to je určitě správně. Jo, ale jinak super, díky. Můžeš klidně trošku sklonit. A jinak prostě si myslím, že zbytečně nízko vyholená tady ty skluzavky, jo, moc zkrácený knírek oproti ostatním věcem třeba. Jo, a těch chyb u těch vousů je dost a nedělají je jenom lidi doma, ale dělají je i holiči prostě, jo, takže když mě někdo přijde a přišel mě zákazník a řekl, že mu prostě vyholila tu horní linku až po tady má, jo, takže mu hrozně se odkryla ta škraň, je to škraň, ne? Nebo tak něco, jasné. Tak se mu to hrozně odkrylo a třeba opticky mu to přidalo jako kila, že? A to nechceš prostě. Ten tvůj střih tě má fitnout tak, abys vypadal líp, ne hůř prostě, takže... Nějaké přípravky na vousy, nebo co by lidi měli třeba dělat, jakože nějakou... Hele, určitě záleží na délce těch vousů, jo. Je důležité u toho používat třeba olejček, jo, a i na vyživení té pokožky pod těma vousama. Olejček třeba, nebo nějaký balzám u delších vousů, jo, který ti to líp zafixuje. Ty vousy potom budou vypadat lesklejší, natáhnou tu vlhkost, takže budou takové nabobtnalé a je to určitě super i u tom, když bojujete s tou hustotou těch vlasů, takže myslím si, že to je za mě super používat a potom nejenom o ty vousy, ale pečovat o tu pokožku, která je pod něma. To si myslím za mě, že je taky důležité. Spoustu chlapů na to kašle, protože myslí, že tam má vousy, je mi jedno, co pod tím je. Pak to svědí, jo, ty vousy, nebo se tam loupe kůže pod tím. A za mě je důležité jako se starat i o tu pokožku, která je pod tím. Jsou nějaké stříky, kterým se fakt jako ty vousy hodí a nějaké, kterým se jako fakt nehodí? Hele, já si myslím, že to je fakt tak individuální záležitost. Určitě víš, že když budou jako delší vlasy, tak třeba by k tomu bylo hezčí, jo, něco, třeba plnovous nebo něco, než třeba jenom knírek, jo, třeba, ale fakt záleží na tom člověku, jak vypadá, jakou má vizáž, jak se oblíká a všecko tady to okolo, takže určitě je toto důležité a namodifikovat to na toho člověka správně ale jako možnosti jsou neomezené, jo? Tam nejde o to, jako co by bylo správně a co ne. Fakt je to jenom čistě o vkusu a je to o tom, aby správně navolil ten účes a vousy tomu člověku. Už podle tvaru hlavy nebo růstu vlasu nebo jeho možnostem. Jo, je to fakt jako důležité tady z toho hlediska a tak. Řekl bys třeba někomu, že se mu ty vousy moc jako nehodí, nebo řekl jsi někdy někomu, že by jako spíš bylo lepší bez? Hele, já si myslím, že někteří kluci zbytečně přehání, nebo spíš mladí, jo. Jo, některým mladým klukům hodně rostou vousy a není to nic špatného, jo, je to fajn, ale když máš babyface a na ten babyface nacpeš fakt jako plnovous, tak nemusí to úplně ten kontrast vypadat dobře. Jo. Třeba některým lidem bych místo plnovousu doporučil strniště delší upravené třeba, nebo něco takového. Každopádně neříkám, že je to špatně, nebo nedělat to, ale některým lidem bych prostě doporučil třeba zmenšit tu délku těch vousů, aby to tak nerazilo, víš, jakože nemusíš mít prostě plnovous nutně za každou cenu. Samozřejmě chápu, že se ti to líbí, je to prostě známka chlapství a tak, ale některým lidem bych klidně spíš poradil kratší vousy než ty delší. To určitě, no. Třeba tak. A když jsme tady u toho, já jsem viděl, že vy tady někdy upravujete, když si to asi nějak to, že jak tam dáváš ten ručník, tak k čemu to je? Hele, ten ručník, vteřinku, já se jenom podívám tady, vezmu si, ukažte, to jsem chtěl. Tak jsem tady sám. Ne, sorry, museli jsme přesunout trošičku stříhací místo na jinačí, aby se nám to barevně líbilo a aby jsme to měli prostě zase G. Tak jsme to přesunuli trošičku, tak jsem si ještě zapomněl jednu věc, metátko, a já už ti zaholím tady jenom krk a budeme hotoví. Každopádně, ty ses mě ptal na ten ručník, na tu napářku, že? K čemu to je? Hele, tak ta napářka je na změkčení vousů a vlastně
jak to říct, když hodíš tu napářku jak na ten obličej, tak ta pára ti otevře pory, ty lépe přijmeš tu kosmetiku, kterou tam na to budu nanášet, ale hlavně se změkčí vousy. Tím pádem budou lehčí odholit a nebude to tolik dráždit tu pokožku. Jo? Takže bude to takové šetrnější holení určitě, než doma jenom s pěnou. Ale to neznamená, že ti tam nemůžou třeba vyskočit pupínky nebo něco takového. Proto je důležité i po tomto zákroku, ale po této úpravě těch vousů je důležité dát kolínskou aftershave a postarat se o tu pokožku i po tom holení, aby nebyla podrážděná, aby nebyl červený potom. Jo, je to všechno o tom, jak je ten holič právě edukovaný o tady těch věcech a aby to všecko používal tak, jak má, a aby prostě ti lidi odcházeli se zážitkem, hezky upravená vousama, ale ne prostě s nějakou vyrážkou nebo podrážděnou pokožkou, jo, to je prostě špatně za mě, takže to je důležité. To je edukaci, že? Jako prostě. A je to o tom a je důležité se pobavit s tím člověkem třeba, jestli se mu to minule, protože někdo má fakt náchylnější pokožku, tak je důležité se poptat toho zákazníka, jestli třeba s tím to nemá problém, jo, nebo tak, protože jsou řešení, jak tomu zamezit a jak to udělat lepší. Jo, takže máme třeba shavery, jo, které to udělají takhle a nepodráží tu pokožku. Jo, a to je prostě za mě třeba taky nějaké řešení. Nebo použít místo gelu pěnu třeba, jo, zkusit s těma lidma pracovat, něco o nich vědět, něco zjistit, bavit se s nima, zjišťovat prostě, co je pro ně dobré a co špatné. Nedělat robot, jak furt to stejné, že na všechny. Přesně tak, jo, a mě trošku individuální přístup. Tak, Ádo, za mě hotovo. Paráda. Půjdu se na to mrknout ještě tam do zrcadla, celkově to musíme zkontrolovat, já to možná ještě malinko doladím, nemám tady úplně ideální světlo, každopádně jako základ je to super. Parádě. A my vlastně máme hotovo. Tak. Takže ty se teďka nezhodnotíš, ty se nevidíš. Ale jakože mě to líbí určitě. Každopádně, Dané, kdybys podal to zrcadlo a Ada se na sebe mohl podívat. Ne, počkej, tady je, na vrchu. Tak, super. Super. Tak se na sebe mrkni, já ti to podržím a můžeš říct ten názor. Parádní, jakože fakt jakože top. Top G. Takže určitě všem doporučuji. Dojděte se tady ostříhat, dojděte na basket, vyzkoušejte něco nového. Tak, nebojte se věci, že? Přesně. A my se přesuneme? A budeme vás čekat do dalšího dílu, kde vám řekneme kotel zajímavé věci. Takže děkuji, že jste se mnou strávil čas. Kámo, díky moc. A doufám, že se ti střih bude líbit. Doufám, že se bude líbit tvým holkám. A my se přesuneme na další část. A tímto vám přejeme hezký zbytek dne, neděle, protože budeme to asi vydávat v neděli, že? Jo. Takže nás odebírejte, sledujte, pište komentáře o tom, jak si jsme čuráci, nebo jak se vám nelíbíme. Budou další soutěže, že se můžu těšit na výhru něčeho. Přesně tak. A my se přesuneme na další část. Určitě. Výborně, ale nejdřív půjdeme na doutník. Jdeme na doutníček. Yes, výborně. Měj se, kámo, děkuji moc. Díky moc, čau. Zdarec.